Milí přátelé, chci vás přivítat u pořadu Živě z Noe. Máme 2. května. Předpokládám, že mnozí z vás jste třeba včera zaregistrovali nejen, že jste si třeba dali pusu pod rozkvetlou třešní, pokud na to jste, ale zcela jistě jste zaregistrovali, že je také květen měsíc Panny Marie. A myslím si, že ten duchovní rozměr je velmi důležitý i v souvislosti s tím, co budeme prožívat. A s duchovním rozměrem souvisí také jeden telefonát, který jsem si říkal, že bych vám rád zprostředkoval. Neboť včera jsem byl přítomen v Praze v Kobylisích na kněžském svěcení. Já vím, že kněžská svěcení bývají až třeba v červnu, v červenci. Ale zkrátka, Seleziáni to mají trochu jinak. A chtěl jsem vám vlastně do vysílání nějakým způsobem zavolat Filipa Mareše, který byl svěcen na kněze, aby se s námi podělil o pár bezprostředních zážitků, neboť kněze znáte vlastně všichni a mnozí jste třeba na nějaké primici byli nebo třeba i letos budete. Filipe, zdravím tě, doufám, že se slyšíme. Ahoj Libore, zdravím i všechny diváky. Tak skvělé, vítej ve vysílání televize Noe. Stručná otázka, my také uvidíme fotografie z toho svěcení, ale jaké to včera, prosím tě, pro tebe bylo? No jedním slovem nepopsatelné. Bylo to vlastně v den, kdy naše provincie se zhromáždila na takovém setkání, které máme jednou za rok, takže tam byla větší koncentrace našich spolubratří. Takže ten kostel byl plný nejenom kněžími a spolubratními Salesiány, ale potom i dalšími věřícími a to prostředí celé vytvářelo opravdu krásný, řekněme, prostor modlitby. A musím říct, že jsem to svěcení prožil opravdu soustředěně a pěkně. Opravdu každý moment se mi tak vstřebával pod kůži. Já jsem si právě všiml, promiň, že ti do toho skáču, ale že jsi to prožíval velmi emotivně. Zvláště pak ve chvíli třeba, kdy na tebe kladli kněží ruce. Chci se zeptat, jaký byl tvůj nejemocionálnější zážitek z celého svěcení? Ano, tak právě tento. To jsem se opravdu neubránil, protože už během litaní, když se tak jako vzývá to celé nebe, tak mě to tak načalo a potom jen vkládání rukou biskupa a potom i těch kněží. Jsem opravdu cítil, že mě proniká taková milost nebo takový teplo, který mě tak jako zatěžovalo. A člověk ve své takové nebohosti nebo vděčnosti prostě se potkává tady s tou boží milostí a to je pro něj něco, co ho daleko představuje a zasahuje. Já využiju, Filipe, toho, že byl včera vysvěcen na kněze a chci tady vytáhnout téma, které mě osobně velmi zajímá, doufám, že i diváky, protože mnozí z nás chodíme do kostelu, kde působí kněží, kteří už byli vysvěceni před mnoha lety. Ty jsi kněz vysvěcený do 21. století, celou službu máš před sebou. Chci se zeptat zkrátka, jaký podle tebe by měl být kněz pro 21. století? Jsou nějaké třeba nové výzvy, nějaké kompetence, které by měl umět? Jak to vidíš ty? No tak na jednu stranu vidím, že kněz pro 21. století by měl být kněz, který měl být takový i pro 20. i pro 19. To znamená na jednu stranu prostě blízký Bohu, aby nějakým způsobem chápal a prožíval tu boží logiku a tu boží citlivost a přenášel ji na ty věřící a zároveň na druhou stranu být blízko lidem, aby chápal ty jejich problémy a to, co to čím žijí, co je tíží. A co jsou takové nové výzvy, tak mě napadá v souvislosti právě s papežem Františkem a s tím, co tak prožíváme tyhle roky a to je ta logika té synodality, toho kráčení spolu, hledání spolu. A zároveň s tím souvisí i takové vytváření, řekněme, kultury vztahu. Že někde jsem slyšel, že Bůh v prvním tisíciletí byl hledán v srdci člověka. V tom druhém, v druhých lidech, takové službě charitní, a v tom třetím tisíciletí, kdy ten Bůh měl být hledán v těch vztazích, v té takové autenticitě vztahů, pěkných vztahů, které budou svědectvím pro okolní svět.
My jsme ostatně teď na fotkách taky viděli vlastně, že ten včerejší den byl plný vztahů. A předpokládám, že i mnozí diváci to nějak pocítili. Poslední otázka, prosím, jenom stručně. Ty jsi kněz, ale jsi taky Salesián. Co to vlastně znamená, když je kněz taky řeholník, konkrétně Salesián? Tak myslím si, že Salesiány specifikuje hlavně to, že jsme nějakým způsobem pro ty mladé. Že naše preference jsou mladí. Potom to, že žijeme v komunitě, pracujeme spolu a žijeme nějakým způsobem ty evangelní rady, tu chudobu, poslušnost a čistotu. Tak tohle mě napadá. Jasně. Filipe, gratulujeme spolu se všemi diváky k tomu včerejšku. Přejeme hodně sil do tvé služby a děkujeme, že jsi byl součástí našeho vysílání. Měj se hezky. Moc děkuji. Vám krásný den.